nám přišel, ale to... Vidím, že už to jede. Už to jede! Vyvášen poplach. Mají 2 minuty, ne? Mají 2 minuty, ano. Ano, mají 15 Je! minut, A ty na Fredka. tak se možná bude dlouho. Je to, pojď tady dopředu, pojď dopředu. Můžem! No už můžem dávno. Nemělo něco houkat? Už to nehoukalo. Nejspíš je tam tak daleko. Málo už mi hodí sousedí. Je! Mě taky babku to. Tak jestli, že to vyhrajem. Ježiš, Gregor. Tak jenom. Tak jdem. Tak já bych to nepotřebujte. Nestartuje, musíte mě roztlačit. Bečko. Počkej. Pojď. Jede! Jede! Tak jede nebo ne? Počkej. Drž to. A teď chytni se tady. Začíme! Tak jede to nebo ne? Jede! Už! Jede si! Vystačíte! Musím tlačit. Hasím! Ne, pane, hadí se tady. Rozhodně to! To je takhle. Lidi, pomozte. Ty pičo. Jedeš? Už to jede. Kam to jedem? Nebrzí. A houkáš, Houká to! Tam jako jedem. Houká, jdeme hasi! Je. Stačí. Máš padají! Nechci se! No, vypla! Co je? Ne, hadica! Ne, ta hadica! Jo, tam. Davide! Voda není! My máme vodu! Jo, Studák! Pane zásahu! To skončilo?